soutěžíme s dětma o nějakou cenu tady v městské knihovně. Úkol už máme za sebou a tady druhý. Co to je za pohádku? Já nevím. Ale víš. Trojku už vidíme tamhle. Třetí úkol. Jdeme na čtvrtý úkol. Dívej se na obrázky, poznáš zase pohádku. Jak se jmenoval hlavní hrdina této pohádky a proč? Jdeme na 5. Kdo byl princ z této pohádky? Jak se jmenoval ten nejvyšší? Zapiš do tajenky. 7. úkol. Kočička, pejsek. Kdo nakonec snědl dort a bylo mu tuze špatně? Vyber z možností a písmenko zapiš. Jo. Oblíbený. Jako planety. Jako měsíce v roce, jako dny v týdnu. To bys... No. Co to je teď 2 a jich tam 12. No. Jdeme na 13. Už to máme? Ukáž, co tam je napsaný? Poklad je 12 kroků vpravo. Takže jdeme do knihovny. Tak si něco vyberte. Tlapková patrola, nějaký dalekohled a tady Pepina. Nějaký mikrofon a brejle. Tak to je super.